Přátelé, Red Eagle od Arend Roses, super prémiová odrůda rudé růže, pěstuje jediný pěstitel na světě, Arend Roses, 90 cm, máme teď v akci za super peníze. Poskoušejte, na půl roku vypnuli skleníky, nepěstovali, ty mateční rostliny si odpočinuli, nabrali sílu, vyrazili, pojďte se na ty nádherný velký květy. Tohle je v 90 cm, to už je fakt růže, kterou zaujmete. Otestujte to.